Co? Hmm. Hmm. Asi kapřík. To vůbec jsem Jaký vy? Jo, moc do boku to netáhne, spíš do vrchu, no tak. co půjde ten druhý. A on je, ona. Proč nepodáš tam tomu typku? To je něco většího, sestry, jo? No. Mě fascinuje vždycky to svakání. A je to kapřík. Jo, tady někde. Tam máš ten silou. Mám taky asi něco. Čekej. Já jsem tam měl taky malýho kapříka, jsem viděl. To je malý. No. Ty to budeš vytahovat. Ale jak to nezvládne dolů, to bude zrubu. On to leze normálně na. Ano. Tak, směříme ho. To ještě vole. Dva nevěs, jak se drží podběráky, vole. To je dobrý. No to je dobrý, že si to křuplo, jako tak já to už zpravovat nebudu. Středat akorát. Tak ho pustíme asi, ne? 45. Počkej, tak a vzali bychom ho. Že máš šťastně, tak to jako... Že na 45, no. Co? Ještě točíš. Ne, si ho pustíme. No, tak to ještě natočím, jak to pustíš. Co, pustíme ho nebo vezmeme? Pustíme ho. To je jedno. No tak konec videa, čus.